Československá pobočka německé společnosti Eller Health and Beauty, zabývající se přímým prodejem doplňků stravy, kosmetických produktů a parfémů, ocenila v Ostravě své úspěšné Eller partnery. Exkluzivní vozy značky Mercedes Eller Edition získalo 24 z nich. My jsme ve spolupráci se společností Centrum Moravia Sever nějakou dobu zvažovali, jak nejlépe tyto vozidla odlišit od ostatních a současně to propojit s našimi LR partnery. A z toho vznikl tento název. Tato řada vozidel je naprosto unikátní. V podstatě ji nemůže nabídnout žádná jiná společnost než Centrum Moravia Sever a netýká se nikoho jiného než našich LR partnerů. Těchto vozidel je momentálně 24, které predáváme v dnešní den. Predáváme ich momentálně tým nejúspěšnějším partnerom, LR partnerom, kteří splnili kvalifikační podmínky. A dalších vyše 70 vozidel čeká na další partnerov. Je to neskutečný zážitek, protože vím, že bych si ho ve svých letech normálně nijak nepořídila. LR stojí za to, LR je životný štýl, LR musíte žít a nielen rozmýšlet nad tým, ako, ale treba jít naplno a venovat se tomu a ono ten úspěch vždy přijde. Německá společnost Eller Health and Beauty působí prostřednictvím svých dceřiných poboček ve 30 zemích světa, včetně Česka a Slovenska. Společně s přibližně 300 tisíci samostatnými Eller partnery patří Eller ke globálně nejúspěšnějším firmám v odvětví přímého prodeje, za což loni získala ocenění Celdia Company of Year 2015.